Velká novinka, kterou teď připravujeme, je schopnost snímat vlastně šarže v průběhu celého systému, zachovávat vazbu mezi vstupní a výstupní šarží, respektive šarží a výrobním číslem, a tím vlastně získat celou podporu pro backtracking, zjistit ze štítku výrobního, který dneska jsme schopni automaticky tisknout při dokončování výroby, tak vlastně na tom štítku, podle toho štítku zjistit, jaký všechny materiály do produktu vstoupily a kdo vlastně na tom produktu dělal. Myslím si, že na to se mohou zákazníci těšit, je prakticky reporting v formě dnešních nových nástrojů, které se Power BI. Svým způsobem je to jiný pohled na data, nejenom na tu datovou základnu, čistě řízení výroby, ale prakticky vyhodnocení už nějakých vstupních indicí, které zákazník potřebuje pro své rozhodování. A svým způsobem ten pohled lze vyřešit jednoduchou formou, že dokáže analyzovat a graficky prostě rozpoznat chyby, věci, vytvářet si statistiky, vytvářet jednoduché reporty pro management a případně pro nějaké další rozhodování. Přechod na online hlášení přes webový prohlížeč, to si myslím, že bude obrovská věc, kde vlastně jsme jednak přesunuli veškerou funkčnost zahajování, ukončování hromadného hlášení, přesunuli vlastně do webového prohlížeče a zároveň jsme tam udělali velkou podporu pro uživatelské řešení, konkrétní řešení na konkrétních strojích za konkrétních okolností. Prakticky vývoj celého systému je ovlivňován i těmi zákazníky. Potřeby zákazníků se stávají našimi potřebami a vyhodnocujeme, zda je to funkcionalita, kterou podpoříme a uděláme z toho rozšířenou funkcionalitu celého systému, anebo v případě jsme schopni tomu zákazníkovi udělat individuální řešení. A to jsou prostě pro nás takový hnací motor.